Milí posluchači, máme tady půlku července a já vás tady znova vítám. Od minulého povídání, což je asi měsíc, kdy jsme si povídali, že je bod zlomu v našich duchovních životech, že nastává. Tak se podíváme, jak se to vyvíjí. No, jsou to vlny a surfujeme. Co nám ten tatíček vesmír připravil? Saturn, Neptun, konjunkce. Co znamená revoluce? Pluto ve vodnáři, Uran v blížencích, brána Sýria otevřená 7.7. Úplně k Kozorohu nás trošičku dostal dolů, uzemněl, podíval se na reální cíle. Ale všichni si tím procházíme, tou naší revoluční dobou, duchovně revoluční dobou, každý po svým. Ale je to tichý. Lidem hodně dochází energie. Takže já bych vám nejdřív chtěla poděkovat strašně moc za dotazy, které mi posíláte. A snažím se na ně poctivě odpovídat. Ale to moje Hanka, šamanka, berte to jako třeba moji přestívku. Já jsem teďka taková šamanka na baterky, protože když mi není dobře a tu energii nemám, tak tam nahoru prostě nelezu. Jsme na tom všichni stejně. Je to opravdu velice náročný energeticky v každodenním životě. A já, když mě není dobře a podívám se, že šumanka je bílá, tak to jistý postel, dobrý čajíček, odpojit se od všech sítí, pro mě především mediálních, Wi-Fi, zapálit si svíčku, poděkovat všem elementům, popovídat si, uzemnit se a zůstat v ty svatyni toho našeho ticha, protože jedině tam si dokážeme regenerovat naše tělo, překalibrovávat si ty naše herce, který nám sem dopadají v tom našem okolí. Opravdu to teďka dopadá neskutečně větším množstvím než před měsícem. Takže se to každý měsíc posunuje. A ten náš mozek se potřebuje přizpůsobit. Šišinka, třetí oko, žaludek, kloupy, všechno bolí, všechno se motá, protože se nám ten mozek překalibrovává. A já jsem jenom člověk. Jako vy. Úplně jsem na tom stejně. Takže já měla zánět středního ucha skoro 3 týdny, když jsem se z toho vyhrabala. Dostala jsem svůj dárek v podobě trošku jinýho druhu jasnoslyšení. Tak zase teďka slzy, moje oči jsou prostě napuklý každý ráno a hodně mě brečej. Takže i moje tělo se samozřejmě přizpůsobuje a překalibrovává stejně jako vaše. A s tím nic nenaděláme. To nám sem posílá ten tatíček vesmír. A ta matička zem s náma se to snaží odchytávat a balancovat. A není to jednoduchý, fakt to někdy bolí. Takže berte mě teď jako šamanku na baterku, jako moji přestívku. Ne jako moji praxi, kterou vykonávám denně, ne jako moje povolání. Neznamená to, že šamanský výcvik nemám, nebo že šamanskou praxi nechci praktikovat. Ale v moderní době je to trošičku jinak, než když žiju někde v přírodě, kde si to můžu dovolit. Na sociálních sítích je to úplně jinak. Je to stejná džungle, také jako v tom vesmíru, když to pozoruju, tu alternativní scénu. Je mi to líto, že lidi ztrácejí svoji drahocennou energii tím, že mezi sebou bojujou. Až to jednou pochopíme, jak surfujeme na těch vlnách a dokud nás to vyloženě nevyčerpá, tak to nepochopí ty lidi.
Takže až když se zlomí, až když spadnou do těch srágor na to dno, tak se očistějí, přestanou bojovat a začnou spolupracovat. Takhle to vidím já z mýho okolí. No taky ty, co hodně bojujou a přeceňují svoje síly, tak prostě odcházejí ty duše. Už tady nemají svoje místo. Svoji misi dokončili. Čau. Minule jsem i povídala, že některý lidi z mýho okolí najednou zmizej. Zase jeden přibyl. Člověk, kterýho jsem osobně znala. Nevím, kam ty lidi mizejí. Ani mě to moc nezajímá, ani mě to moc netrápí. Prostě byl jejich čas dobrovolně nebo nedobrovolně odejít ze scény. Aby si zachovali zákon vlastní energie. Protože teď je to o zákonu zachování energie. Naše bioenergie, to je nejcennější platidlo, co tady na té zemi existovalo. Existuje. Jestli bude existovat, to nevím, ale teď je to boj o naši energii. Procházíme si revolučním obdobím, tak jako jsme cinkali v tom 89. Už je to tady, už je to tady. Tak už je to tady. Akorát, že to probíhá v každém z nás. Je to tichý. Sedneme si třeba doma v obýváku, vezmu si ty klíčky a zeptáme se sami sebe, fakt potřebuju takhle drahý auto? Nebo potřebuju to auto ještě? Je toho na nás moc. A já jsem ráda, že mám kolem sebe lidi, kteří jsou otevření a baví se o tom, co se jim děje, co se mně děje. A že se v tom tak trošičku společně podporujeme a orientujeme, co nám ten vesmír teďka provádí tady. Hodně fotonů, hodně neutrin. Občas nějaká geomagnetická bouřka, občas tohle šumanka, když je bílá. Tak to cítíme na tom vlastním těle vyloženě, fyzicky. Starší lidi jsou na tom podstatně líp, jak zjišťuju, než ty mladí. Protože ty na sobě nemají tolik povinností a jsou natolik moudří, že si ten odpočinek dopřejou. Ale ta střední generace, těch 30 až 50, ta dostává teďka opravdu na frak energeticky ve svém těle. Takže je to teď o zákonu zachování konu. Nějakého konu. O vlastní energii. Tak. To je revoluce léta 25. Tichá uvnitř v nás. A ona je to spíš evoluce. Je to velký evoluční krok. A tak jako ty všechny národy a kultury před náma si tím prošly, protože my chodíme v těch vlnách nahoru a dolů. Teď jsme dlouhý tisíciletí žili dole. Pomalinku se odrážíme a vstupujeme nahoru. Vstupujeme do věku, kde naše vnitřní síla a napojit se na svoje vlastní já a důvěřovat si bude alfa omega. Už padají masky. Lidi už, ten tlak je na ně tak velký, že už nejsou schopní se přetvářet, že už vidíte, když jste empatický tu duši rovnou, stačí vám 5 slov a víte o tom člověku. Skoro všechno. Ta energie na vás dopadne a ta vaše duše si to načte. Takže víte, jako orientační bod, otočit se jinudy. Změnit úhel. Změnit úhel pohledu, změnit úhel vaší cesty. Je to zajímavý. Je to krásný, ale někdy to hodně bolí.
pak, když se najednou zorientujete a začnete si ty dárky rozbalovat a někdo vám dá čas a hezky si s váma pohovoří, tak zjistíte, že ty peníze vlastně jsou až druhořadý platidlo. Že ta energie osobní toho člověka je podstatně vyšší, protože vás buď to pomůže posunout někam, kam potřebujete, nebo vám dá tu podporu, lásku, anebo vám dá ten správný šťouchanec spadnout na to dno, abyste to měli rychlejší. A ono to tolik nebolí, když je to rychlejší většinou. Takže tady tohle je léto 25. Revoluce, evoluce. Já vidím, jak hodně lidí má teď pochybnosti a otázky. A vlastně konfrontace s tou realitou. Nebo vlastně hodně lidí teďka přišlo do takové ty symbolické smrti, energetické odpojení se od toho Matrixu. A udělali ten krok do neznáma. Do ty duchovní práce, do toho čištění, do toho odpojení se. A to je důležitá praxe, umět se odpojit. A zůstat v tom vlastním tichu, v ty naši svatyni, kde je tisíce otázek, tisíce odpovědí. Umožnit se, dát si ten čas, spojit se sám se sebou. S takovýma těma hlubokýma energetickýma a myšlenkovýma proudama uvnitř nás. A trošičku si zvýšit tu naši empatii a tu koherenci, ty levý a pravý mozkový hemisféry. Schopnost pochopení, co se to vlastně děje teď na ty zemi. Nebo pochopení vůbec těch druhých začíná vždycky u pochopení sama sebe. Takže já jsem někdy fakt na baterky. Já se odpojím, jdu si do toho vnitřního světa a zkoumám, co se tam děje novýho, co ještě neznám. A zjišťuju, že je to opravdu nejvíc ovlivněný tím naším dopadem těch nových energií. Přicházejí nám úžasný dary, úžasný intuice, vhledy od toho našeho vyššího já, protože každý máme naše vyšší já. Máme mozek a máme srdce. To je taková základní charakteristika lidí a zvířat. O tom našem bytí tady na ty zemi. Jenže jak s tím pracovat, už nám neřekli. Oni nás hodili za ten závoj zapomnění a hezky si to prošlapte z těch nízkých frekvencí do těch vyšších. Takže nám nezbývá nic jiného, než opravdu si sednout. Sami se sebou v tichosti, o samotě, odpojený a ptát se a odpovídat si a sdílet. Prosím vás, nebojte se sdílet vaše pocity. Já byla 3 týdny semletá, zánět středního ucha. Alergie na antibiotika jsem nikdy neměla, takže jsem to zkoušela týden vyléčit česnekem s vícema. Až mi teda kolegyňka přinesla antibiotika, přímo dobrý na zánět středního ucha, říkám, no tak je zkusím. 3. den alergie. Nikdy jsem alergii neměla. Tělo se samozřejmě čistí, zvyšují se vibrace a už natvrdo odmítá, když mu dáte nějaký starší preparát. To je starý model, to já už neberu. Takže šáhnete po ty babičkovský radě, jak to léčit dál. No a zaplať pán Bůh, to funguje.
Takže já jsem si akorát těma antibiotikama trošku přitížila. A už fakt se mi po těch práškách nechce šát. Ale když vám to někdo přinese až pod nos. Teďka ještě prostě vy jste v tom prostředí někde na návštěvě a máte tam nějakou pracovní povinnost a oni vás chtějí dát co nejrychleji dokupy, abyste fungovala. Tak se do toho nenechte dotlačit, protože to tělo už prostě jednoznačně řekne, ne, tenhle starý model už nechci. To je moje zkušenost. Takže jsem ani nemohla chodit se moc koupat do moře. Byly dost velké teploty, bála jsem se na vítr a podobně, takže vata v uších 3 týdny, bolé hlavy. Já to přisuzuju kalibraci, protože já ten svůj dárek, když se to uvolnilo a prošťouchlo, jsem dostala. A co bych tak mohla říct o ty naše šišince? Protože hodně lidí mělo teďka záněty středního ucha okolo mě. A ty uši se jim čistily ve velkým. Tak ten náš bubínek toho vnitřního ucha, tam je tympatická membrána, která vibruje. A když ty tlaky jsou takový moc rychlý nebo moc výrazný, tak se nám z toho zatočí hlava, protože ten náš ušní bubínek, ta membrána, je vlastně tetrahedron v těle, který jako energetická struktura způsobí absorpci vlastně ty vlny. A ona ji vlastně převede do ty vlny mozkový. A on vlastně, ta šišinka, která je propojená s tím naším uchem, ono je to propojený i se zubama. Ale to ucho nám částečně simuluje naše třetí oko, když nám úplně tak nefunguje, nebo když je ještě neotevřený. Ale my už tu možnost máme teďka, všechny ty energie jsou vysoký, takže ono se nám to otvírá, ať chceme nebo nechceme. A člověk, který na sobě nepracuje a ono se mu otevře to třetí oko, což už pozoruje okolo nás, tak končí na psychiatrii, protože si myslí, že to jsou nějaký schýzy, duševní poruchy. No. A tady jsme jako lidstvo tlačený. Takže jako v mlýnku na maso, tady jde kus a tam jde 1000 malých kousíčků. A pak záleží, jestli z těch 1000 malých kousíčků rozbitých zase poskládáme toho našeho novýho hezkýho človíčka. A nám se to daří. A je to krásný pocit, když se s takovýhlema lidma potkáme. Jenže nejhorší je, že my jsme chvilku nahoře v těch vibracích. Pak to na nás skočí a jsme zase dole, protože prostě jde to ve vlnách. Surfujeme teď. A když jsme tam nahoře, tak si říkáme, jež, to je tak krásný, to je tak pohoda, to mám tolik energie. Jenže pak najednou nám to spadne dolů, protože někde něco, a my si říkáme, někdo na nás něco prsknul, nějakou negativní energii na nás poslal. Já už jsem dneska vlastně dost přesvědčená o tom, že tyhle staré vzorce, kdy na nás někdo hází nějakou energii, opravdu padají. Protože ta struktura energetická toho vesmíru, ta se rozpadá, ta stará, kde to bylo možné. A v tom novým možným světě, nastavení, tenhle pocit vychází z vlastního zrcadlení energií. Nejsem o tom 100% přesvědčená, že to tak je, že ten nový model energetického fungování ty naší země bude na tomhletom principu. Ale začínáme to pozorovat, že je to hodně o energetickém zrcadlení. Takže ne, že na mě někdo hodil nějakou negativní energii, protože jsem ho urazila, ale protože ve mně vznikla nějaká pochybnost,
že třeba něco úplně nedělám nejlepší. A že jsem možná hodně lidem třeba taky mohl dát ten směr ne tak ideální, jenže my se vyvíjíme. A když to neděláme záměrně, tak nás ta energie netlačí k tomu, abychom se dostali do ty negativity. Ale pak, když je tam trošku záměru, trochu toho, ty bojovnosti s tím egem, tak nám to někdy dává pořádně přes papu. Prostě jak když to vyšlem a to zrcadlo nám to znásobí a pošle nám to zpátky. Hodně to začínám pozorovat okolo sebe. I sama na sobě, když jsem se teďka naštvala a odešla jsem. Rozloučení, nashledanou, tak jsem cítila v sobě to naštvání. Proč si v té situaci byla tak dlouho? Jsi neskušená káča, pitomá. Když ti to jenom sebralo energii a byla jsem fakt naštvaná na to, co se stalo. Dostala jsem po papule. Vyšla jsem ven, udělala jsem mi špatně. Za 20 minut, za 30 už to bylo fajn. Pročistila jsem to, prošťouchla jsem to. A nenacituju tam, že by tam byl energetický útok, jak si hodně lidí teď myslí. Stalo se to v době, kdy mně osobně se zvýšila ta naštvanost na tu svoji vlastní situaci, do které jsem se nechala vmanipulovat. Udělalo se mi špatně, vyčistila jsem to. A bylo to fajn. Taková úvaha. Hodně lidí, já mám teď energetický útok, na mě někdo něco hází. No, já si tak trošku začínám pozorovat, že je to o tom vnitřním nastavení. Že surfujeme na těch energetických vlnách. A když jdem do ty energetické nižší hladiny, a to jdem každý, ať jsme kdo chce, jsme občas unavení, občas přece jenom ego je v pořádku, že ho máme. Protože je to potřebný pro náš lidský vývoj, pro to, abychom existovali. Takže zdravý ego je naprosto v pořádku, je to část naší duality. Není jenom dobro, není jenom zlo. Šťastný člověk je vyvážený člověk, který prožívá i to špatný, i to dobrý. Ale nechává mu to ty velký jizvy na tom srdci, který zase zrcadlí dál, protože je schopný pochopit svůj vlastní evoluční vývoj, je schopný udělat ten krok, odpustit. Nejsme sluníčkáři. A ten, kdo je, tak zase jednou spadne hodně dolů a pochopí to. Ale je to o těch vlnách. Nahoru dolů. Naučit se sebou zacházet, pracovat se sebou a posunovat ten každý krok s láskou. Já jsem to zvládla s láskou k sobě. Já jsem to zvládla. Já jsem to zvládla v lásce. Já jsem to dokázala transformovat z negativity do neutrality. To je úžasný krok. No a v tom středu, když se pak potkáme sami se sebou a vybalancujeme to, tak nám to dává tu energii. Nejsou to nejlehčí doby, ale jsou krásný, jsou úžasný. Už jenom to pozorovat, být tady tichým svědkem. Ty demontáže toho systému, třeba politického. No, my už třeba jsme tady neměli teďka moc produktů v obchodě. Včera jsem si chtěla jít koupit základní potraviny. Neměli jsme bílej jogurt. Jsem si chtěla po 2
půl měsících koupit normální Greek bílej jogurt a nebyl. No a pak chodím ještě, když mě dojde voda, tak si chodím pro balenou keltskou vodu a ta taky nebyla 5litrová. Hrozných nesmyslů tam bylo. Čokolád a balených různých potravin, no, nějak ty základní věci mě tam chyběly, takže dojedla jsem lednice, co bylo. Kamarád mě přinese ze zahrádky něco. Synchronicita. No a zase je další den a nezatěžovalo mě to. Jenom jsem tak jako se nad tím pozastavila. Že není žádná extra krize korona, kdy jsou vykoupený toaleťáky a my nemáme jogurt a vodu. Takže asi ta destrukce těch systémů pomaličku se propisuje do ty hmoty, jak já to nacituju. Prosím vás, zůstaňte lidi napojený na sebe. Ne na nějakého gura nebo na nějakého průvodce z nějakých kanálů. Někdy jsou to fakt jako kanály, co poslouchám. Já taky využívám vlastně Facebook a využívám ten prostředek, abych vám mohla něco říct. Ale prosím vás, naciťte si toho člověka, jak ho cítíte, jaká energie z něj. Je to pro vás dobrý? Tak je to ono. Teď to potřebujete. K zestupu nebo k pádu, ale teď to potřebujete. A když nacítíte, že to pro vás tak není vhodný, tak to vypnete. Takže o tom to je. Tak já se jdu teďka vypnout. Protože asi je to tak všechno, co jsem vám k tomu červenci chtěla říct. Ale tenhle týden mám dost volna. Tak jsem si připravila pro vás témata asi před měsícem, že vám je natočím. Jsou to základy. A já jsem zjistila, že ty základy hodně lidem chybějí. Takže proto budu mluvit o úplných základech. Jak pracovat s přírodou, jak pracovat s elementama a se svým tělem. Protože zjišťuju, že ty lidi v těch úplně základních otázkách mají hodně mezery a nebo se teď probudili, protože jich je strašně moc. Opakování je matka moudrosti. Takže já vám udělám o tichu a o samotě, o elementech, o napojení na vnitřní já, o uzemňování. Praktiky, které já ráda používám a ono těch praktik je hodně. Takže si jenom přidejte, jestli už nějakou máte a funguje vám, zkuste si ji. A třeba bude pro vás lepší a třeba taky ne. A vyberte si na základě ty vaše intuice, protože intuice a empatie je jediný orientační bod, který teď v tom evolučním období všichni máme. Já vám děkuju moc za zhlídnutí tohohle videa. Budu ráda, když mi napíšete komentáře nebo když se přihlásíte k odběru. Budu vidět, že má smysl dělat tyhle videa pro vás. Takže děkuju a do příště, ať máte mír v srdci a trochu energie k tomu, aby jsme mohli být šťastní a zdraví. Ahoj.